zase děláte? Než se celá rodina jako každý pátek vypraví na chatu. Nemohl byste mě pustit už dneska? Já bych to moc potřebovala. Je třeba ještě spoustu věcí zařídit. Zastav! Velice perspektivní pracovník. A iniciativní, že? Machaď mě za to! Jau! Až se to naučíš, tak mi dej vědět. Já něco nakoupím a ty prosím tě nezapomeň sehnat toho sklenáře, rozumíš? Satirická komedie Pátek není svátek. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.